Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. Dlouhou dobu jsem se trápil tím, že nemáme vládu s důvěrou. Neustále jsem to počítal, hledal různé varianty a byl z toho všeho tak nějak nervózní. A teď je to ze mě spadlo a je to pryč. A já si tu současnou situaci konečně začínám pořádně užívat. Od minulého týdne jsem totiž zjistil, že i takovýhle svět může být krásný. Zlom ve mně nastal ve chvíli, kdy jsem viděl fotografii, jak se drží ministryně financí s ministryní práce a sociálních věcí za ručičku. Od té chvíle mou duši zalilo slunce a klid. A já vím, že vše je v pořádku. Už se ničeho nebojím. Dobrý večer, vítám vás u dnešní arény Jaromíra Soukupa. Vítám vás tady v Barandovské televizi, ne na Barandově. Zdravíme Leoše Mareše, no nic. Asi si říkáte, zda jsem se náhodou nepomátl, když jste slyšeli má úvodní slova. Ale nebojte se, není tomu tak. Jen jsem se na malou chvíli rozhodl prezentovat skutečnost ve stylu současných politiků. Zní to lépe? Ano. Je na tom něco pravdy? Ne, není. Stejně tak jako na jejich prohlášení, že bude dobře, že to všechno zařídí, že se neflákají, že makají. A abych také nezapomněl, jaké to máme prý štěstí, že nám vládnou, i když stále pořád bez důvěry právě oni. Ano, je to tak. Již 227 dní zažíváme na sociálních sítích krásnou masírku o tom, jak svět může být krásný. Plnými doušky si můžeme vychutnávat ministry u přehrady, jak se diví tomu, že je tam voda. Najdeme krásná selfiečka ministrů ze stavby silnice s jasným slibem, že nic není problém, že ta dálnice tam bude do roka, maximálně teda do dvou. A o chvilku později vidíme ty stejné tváře na náměstí, jak se objímají s občany a radují se ze života. Je to tak. Svět je prýma a já se divím všem, kteří se kaboní. Ani nevíte, jak moc se teď bojím toho, že by tu mohla vzniknout vláda do podzimu. A já už pak nikdy nespatřím ministry v kombajnu s úsměvem od ucha k uchu. To nás čeká teď, za pár týdnů. Jsme svědky toho, jak vláda okolo sebe intenzivně vytváří pocit, že vše je krásné, zalité sluncem, růžové a nádherné. Nemožné hned a zázraky na počkání. Všude, kam naše vláda v demisi v rámci svých spanilých jíst zamíří, vyraší do hodiny květiny, z fontány teče červené víno a na stromech raší, já nevím, busty. Prostě pohodička. Zemský ráj to na pohled. Jenže ona to taková pohodička ve skutečnosti prostě není. Tak schválně, zkusme se na to všechno, o čem nás oni ujišťují a chlácholí nás, podívat pod trochu jiným pohledem. Chcete-li možná, no, objektivnějším. Ceny potravin rostou. Na průměrnou mzdu přes 30 tisíc korun dosáhne sotva třetina obyvatel. To je také pravda. Dvě třetiny obyvatel si o 30 tisících na svém účtu bance může nechat jenom zdát. Skoro polovina obyvatel má na účtech rezervu jen do 20 tisíc korun. 850 tisíc obyvatel čelí exekucím, které jsou díky laxnosti státu pro řadu lidí definitivní cestou do příjmové chudoby. Úvěrem na bydlení je zatížena každá čtvrtá rodina. Ani nechci počítat, kolik mladých rodin, možná úplně všechny. 10% dětí žije v rodinách, které jsou na hranici příjmové chudoby. Mám pokračovat dál? Ještě je to všechno krásné a romantické, jako selfiečka našich ministrů v demisi? Ne. Jediné, co se děje, je to, že politici se úplně odpoutávají od reality. Vláda jezdí na svá výjezdní zasedání autobusem, okolo kterého ale krouží houf černých limuzín. Jezdí stejně jako další politici jen do lokalit, které jsou předem naplánované. A žije si tak ve své virtuální realitě. Je to tak. Hlavní problém je, že politici začínají ztrácet kontakt s realitou a neví, jaké to je žít od výplaty k výplatě. Netuší, jaké to je, když vám energetická společnost, no, patřící do portfolia jednoho třeba spovykaného miliardáře, najednou zvýší zálohy a vy musíte přemýšlet, kde ušetříte, co neutratíte. Jasně, je bezvadné žít v krásném světě makroekonomiky, kde roste DPH, HDP a tak dále. Průměrným mzdám a ekonomice se vůbec daří jako nikdy. Ale někdy je dobré také slézt z těch makroekonomických výšin mezi obyčejné lidi. Ať si politici jdou sednout před krám na vesnici, kde lidé popíjejí lahváče, protože tamní hospoda už dávno zkrachovala. A ať poslouchají, o čem se doopravdy mluví. Nepochybuji o tom, že se tito politici budou divit, jak lidi naštve třeba zpráva o tom, že se svými 100 000 platy si zlevňují jídlo v parlamentu. To teď rezonuje poslední dva dny.
Jak moc jsou lidé naštvaní na to, že když slyší o průměrném platu 30 tisíc korun, který nikdo z nich neviděl ani z rychlíku. A dost možná by se také divili, že na jejich selfiečka na Facebooku prostě není nikdo zvědavej. Protože většina z nás žije život tady a teď a ne v nějakém virtuálním světě. Možná nám konečně sklenici, no, čistého vína přijde dneska nalít někdo z mých hostů. Jako první přichází místopředseda Poslanecké sněmovny parlamentu a šéf hnutí SPD Tomio Okamura. Dobrý večer, pane předsedo. Omlouvám se. Na spoustu mých otázek mi doufám odpoví dalšímu z dnešní sestavy. Ministr dopravy za hnutí ANO, Dan Ťok. Dobrý večer, pane ministře. Dobrý večer. Vítám tady mezi námi i předsedu České pirátské strany Ivana Bartoše. Jako další přichází místopředseda rozpočtového výboru Poslanecké sněmovny a zároveň místopředseda ČSSD Roman Onderka. Dobrý večer, pane místopředsedo. Dobrý večer. A tuhle sestavu uzavře místopředseda poslaneckého klubu ODS Jan Bauer. Dobrý večer, pane místopředsedo. Dobrý večer. Tak, pánové. Všem vám najednou děkuji za to, že jste přišli, za to, že jste se rozhodli strávit večer tady v přímém přenosu na Barrandově. Doufám, že se nudit nebudete. Já tu sestavu znám, většinu z vás znám, to znamená, já předpokládám, že se nudit nebudeme. Tak ještě jednou dobrý večer. Pánové, teď první otázka na pana Bartoše. Já jsem do dneška netušil, že existuje komise pro práci kanceláře Poslanecké sněmovny, která rozhodla, že zlevní jaksi jídlo v poslanecké kantýně o 40%, že prý na poslance je to moc drahé. A to byl jeden z vašich témat před volbami, že těch kávička za 8 korun a panáček za 12, že tak už nebude. Co tomu říkáte? Tak on ten panáček za 12 úplně nebyl ani předtím. A my jsme tu komisi s Pirátama skutečně chtěli, ale zejména kvůli tomu, aby ta sněmovna byla občanům digitálně příznivá, aby byly všechny v archivu ty záznamy té sněmovny. Ale jedna z věcí jsou i nastavování těchto věcí týkajících se provozu sněmovny. A nám se podařilo, aby teda ty poslanci taky, když už jsou tam zavřený celý ty dny, aby se netvářili, že aby věděli, kolik stojí třeba ty potraviny, to bylo na začátku zvýšit a to se setkalo s pochopením a skutečně se ty ceny zvedly, ale asi se teda zvedly na poslanecké poměry moc, protože včera zasedala komise. A kolik tam stojí takový řízeček? Ty obědy stojí kolem od těch 50 bez masa jídlo do 120 standardně. Teď po té slevě nebo před tou slevou? Ta sleva, já vůbec nechápu ten krok té sněmovny, že jako ty poslanci někteří argumentovali, že teď už se jim vyplatí jíst dokonce venku nebo něco takového, ale reálně ten krok, který ta sněmovna udělala, nezdražujme to tolik, uberme trošku, se projevil třeba 3-4 korunama na ceně jídla nebo koruně na kafe, ale blbý je, že teda celá ta komise hlasovala proto, aby se to vrátilo a jediný ty naši piráti, ten Elfmark, teda byl přehlasovaný. Já si myslím, že to jsou takové jako věci, že by ty poslanci možná jako to měli nějakým způsobem reflektovat, kolik jsou ty. Já tyhle věci totiž moc nechápu, jo, protože to jsou takové symboly. Všichni jsme slyšeli, že polévka stojí 4 koruny a kafičko 6 korun a hlavní jídlo 20 a tak, co se říkalo poslanecké sněmovně. A teď vy jste to tam vrátili, teď to zase vracíte zpátky. Ne, my jsme s Pirátama nic zpátky. Ale jsou to prostě takové symboly a myslím si, že celkem právem teďkon jako poslanci sklízíte kritiku, no ale. Tak já bych to neházel jako do toho jednoho pytle jako poslanci. Podívejte, tam jsou řada podobných daleko horších věcí. Někdo má třeba 3 funkce starosty, poslance, hejtmana, jo, jako prdere, drahý, 300 000, takže má 3 platy, má třeba 300 tisíc, jo, to znamená, že by musel 8 hodin denně být v sněmovně, nebo být ten poslanec 8 hodin třeba hejtman, no, a teď se tam jako dělá velká kauza z toho zdražení prostě, který stále furt jsou ty ceny. Já se teď budu snažit každému z vás klást jinou otázku, ale předpokládám, že budete chtít reagovat na některého z předřečníků. Další otázku mám panu Onderkovi. Já jsem viděl průzkum CVVM, Centra pro výzkum veřejného mínění, který vám přisoudil 13%, což znamená, že bojujete o druhé místo za hnutí ANO a zdá se, že to tady potvrzuje vaši správnou
jasnou strategii, když budete jedna z hnutí ANO, o vládě, že vám, že to vaši voliči ocení a porostou vám ty preference. A víte, co mě zajímá? Kde je berete ty lidi? Protože to ANO je pořád na svém, 30%. Noví voliči moc nejsou. Komu jste je vzali? To jsem z toho nepochopil. KDU, ODS, Pirátů? Já vám to rád vysvětlím, pane Soukupe. Tady máme první moment, já nevěřím na průzkumy a hlavně ne na průzkumy, které se neopakují dlouhodobě za sebou. A tohle byl první průzkum de facto od voleb, který nás zařadil na tuto pozici, to znamená druhé místo oblíbenosti politických subjektů. Co se týče, kde bereme, tak my máme k dispozici analýzu, že například v parlamentních volbách voliči sociální demokracie, bylo jich někde kolem 300 tisíc, nepřišli volit sociální demokracii. To jsou bývalí voliči, kteří měli v nás důvěru a ztratili a zůstali doma, nevolili nikoho. To jsou třeba ty hlasy, o které usilujeme. A ono se říkalo, že ty vaši voliči odešli k ANO, ale teď, když hnutí ANO je pořád na svém, no tak... Někteří asi... odešli k SPD, někteří odešli k ANO, někteří odešli k Pirátům jako a někteří nepřišli volit. A my o ně usilujeme a uděláme všechno pro to, aby se nám, k nám vrátili. Pane Ťoku, stejný průzkum. Vy jste plus minus na svém, 30%. Plus minus. Některá agentura vám přisoudí 29, některá 31, tahle ta agentura myslím 30,5. Není vám to líto? Když už jste jako vláda slíbili úplně všechno. Už nemůžete víc a přesto vám to neroste. To je jenom mediální obraz. Víte, my jsme toho zase tolik nanaslibovali, ale já jenom tady bych řekl bonmot, který je, myslím, od Churchilla. Nevěřím žádnému průzkumu, který jsem si sám nesfalšoval. Takže já si myslím, že hodnotit průzkum, který je v prvním roce, ani ne v celém prvním roce vládnutí, je něco, co může být za 4 roky úplně jiné. Já se snažím vždycky mluvit o číslech, o datech, vyhledávat si při přípravě nějaké podklady, aby to nebyla taková dojmologie, že já si myslím, protože mě něco napadlo, protože samozřejmě i mně se může stát, že žiju v nějaké bublině a nevidím situaci reálně, tak jak jsem to mluvil v tom svém úvodním slově, že možná vy taky trochu v těch svých výjezdech. Já myslím, že úplně v bublině nežijeme. Víte, řekli vám lidi něco, co jste netušil na těch výjezdech? Jo, když to odůvodňujete, ty vaše výjezdy vládní, že víte, co, tady chcete... úplně nejde o to, co mě řekli nebo neřekli. Já si myslím, že je hrozně důležité s těma lidma mluvit. Já nepřinesu žádný nový zázračný projekt. Jednáme většinou o projektech, které se dlouhodobě v té dopravě připravují a oni chtějí být ujištění, že to myslíme vážně, že s tím projektem počítáme, že to nikdo nezastaví, že to pojede tak, jak má, že se té silnice jednoho nebo té dálnice jednoho dne dočkají. Takže jako není to nic úplně světoborného, ale zase si myslím, že je docela fajn, když nejenom v Praze, ale i v regionech mají lidi možnosti politiky poznat, mají možnost se jich na něco zeptat. Já si myslím, že to není úplně špatně. To určitě, no. Ale pane Okamuro, co říkáte těm slibům vlády, že jezdí, asi není nic špatného, že jezdím za voliči. Mně tam přijde trošku divné to, že vždycky, když někam vyjede, tak těm lidem slíbí to, co je tam pálí, bez ohledu na to, kolik to stojí. Teď se říká, že už je to skoro 100 miliard. No tak teď už to je tak, jako že nikdo nemůže splnit to, co naše vláda slíbí, nebo jak by se to... No tak já jezdím za voliči absolutně celoročně každý týden a to myslím, že ví úplně všichni. To znamená, pro mě je to standardní. Ale... Takže já na to říkám, že to by měla být standardní práce každého politika. Druhou věcí je, že právě protože je vláda bez důvěry, tak vůbec nejsou do sněmovny navrhovány žádné zásadní zákony, protože ví, že pro ně není politická podpora. No. Ať je to důchodová reforma nebo přeskupení sociálních dávek ke slušným pracujícím a ne těm parazitujícím, což prosazujeme my a tak dále. Myslíte si tedy, že ta vláda takhle jako zabíjí část těma výjezdama? No tak určitě beze sporu jeden z těch důvodů takový je, protože opravdu ta práce ve sněmovně z tohoto pohledu stagnuje. A teď mi ještě dovolte jenom tady přeci jenom si musím vyjádřit k panu předsovi Bartošovi. Zase ale byste měl férově připomenout, že vy jste byla jediná strana po volbách, která navrhovala ve sněmovně zvýšení příplatkových funkcích a drahých příplatkových funkcích. Vy jste navrhovali a vše proběhlo to i médii. Příplatkové funkce, to jsou ty šéfové těch výborů, komisí nebo... Piráti jako jediná strana navrhovali zvýšení počtu výborů, proběhlo to i Českou televizí, médii, všemi. Vy jste navrhovali výbor pro myslím, to tuším, elektronizaci státní správy. To znamená, a vašeho kandidáta, který měl auto s řidičem, drahý příplatek, sekretariát, až po mé kritice, jste to druhý den stáhli. Takže já nic jako neříkám, ale pojďme si to říct vyváženě. I vy jste navrhovali nějakou vaši prioritu, která by stála ty občany peníze, pak se to stáhlo. Takže on vždycky každý navrhuje něco.
něco. I my jsme zároveň třeba podpořili vaše návrhy, spolupodepsali jsme si je. Ona ta spolupráce funguje napříč na dobrých návrzích, takže ne, že bych to chtěl jenom kritizovat. Ale zase byste to měl férově říct a klidně si to vyhledejte. Navrhovali jste. Já to férově řeknu, protože použiju oblíbenou takovou sekernickou věc, co říká pan Okamura, vy jste si to špatně nastudoval. To není pravda. S tím návrhem přišel tady pan premiér v demisi od zítřka už ne Babiš. A poslouchejte, to je takový. Počkejte, jenom jednu technickou. Technickou otázku. Můžete mi někdo vysvětlit, pánové, možná to někdo z vás ví. Proč se používá ten ministr v demisi a premiér v demisi? Už to nebudeme používat minimálně u premiéra. Nerozčiluje vás to taky? Já jsem dospěl k názoru, že na to přišla Česká televize, protože to není možný. Čem to je? A ta komise pro sněmovnu. On vás taky lákal do vlády. A ten výbor, který já vedu pro veřejnou správu a následně výbor, který se zabývá životním prostředím. Takže pan Babiš nám nabít něco s velkým mediálním halou. Čekal, že Piráti vemou tento úplatek, aniž by o něj sami žádal. My jsme mu řekli, že toto nechceme, že ty podvýbory budou pro e-government. A já to dokončím. A následně jsme dokonce navrhovali, a já jsem zrovna odpovídal včera Mladé frontě, snížení počtu místopředsedů v jednotlivých výborech. A třeba v mém výboru, kde jsem ještě nebyl zvolený předseda. Místopředsedů výboru nebo sněmovny? Sněmovna má ty své čtyři místopředsedy, to vůbec neřeším. Ale pan Okamura řekl, že jsme tady chtěli zřídit nějaký výbor. To je lež od začátku. Pardon, to možná máte špatně nastudováno, ale to taky není. To říkal pan Babiš. Dobře, počkejte, aby jsme se neuvýborovali. Dobrý, už ho nechme. Pane ministře. Já bych se o to ani nehádal, kdyby to prostě nebyl takovýhle divný, protože to není pravda, ale zároveň. Pan Okamura řekl, že je vy, ne? Navrhli. V každém případě jeden nebo druhý lže, buď pan Bartoš, nebo pan Babiš, tak se domluvte. Vy to tady interpretujete, pan Babiš tady není. Počkejte. Ale co bylo důležité, my jsme navrhli snížení místopředsedů v daných podvýborech. Pan poslanec ještě neměl. V daných podvýborech, protože tam je třeba 6 místopředsedů a tam jsme byli přehlasováni, včetně teda třeba SPD, ale všemi stranami. Dobře. Podvýbory mají 6 místopředsedů, výbory mají 6 místopředsedů. Já už jsem v tom úplně zmatený, komise, výbory, podvýbory. Každá funkce. Dobře, prostě chcete jich míň. Dobře. No. Pane ministře, jezdíte teda zatloukat čas nebo? Ne, určitě čas nezatloukáme. I pro mě je to náročný, protože ten čas, který strávíme na tom výjezdu, musím odpracovat na to ministerstvu. To není tak, že bych tam chodil a nedělal nic a svítil a topil, ministři, ale tak v našem případě to tak není určitě. Dobře. Je spousta věcí, které musí udělat. Teď téma nemocenská. Pane poslanče, na vás. Probíhá velká debata o tom, že by měla být zrušená karenční doba. To znamená ty první 3 dny nemoci, které nejsou placeny, že by se tím měla jaksi zmenšit nemocnost a tak. Víte, kolik času Češi strávili na neschopence? Já vám napovím, je to 72,7 milionu dní, což je o 2 miliony dní více než předtím. Mimo jiné je to nejvíce od roku 2008. Nemocnost dramaticky stoupá. Můžete mi to nějak vysvětlit? Víte, já bych to říct, ta karenční doba to měla jaksi zmenšit tu nemocnost. Já o těch číslech nechci spekulovat, každopádně bych chtěl říct, že 3denní karenční lhůta, která se před časem, no před lety domluvila, byl mimořádný kompromis, který se velmi, velmi těžce rodil a já jsem velmi smutný z toho, protože si myslím, že česká levice si může najít nějaká jiná smysluplná témata, že se to objevilo v poslanecké sněmovně a hlavně, že se to objevilo bez toho, aniž by se to projednalo v rámci tripartity, to znamená, aby se k tomu mohli plnohodnotně vyjádřit hlavně zaměstnavatelé. Víte, kolik je průměrná doba nemoci? 43 dní, ano. Což tedy, ale nemocnost stoupá. Když tedy ta karenční doba bude zrušena, myslíte si, že bude stoupný ještě více ta nemocnost? Já věřím tomu, že karenční doba, tak jak dokonce slyším názory významných podnikatelů v rámci hnutí ANO, kteří tvrdě vystupovali na plénu poslanecké sněmovny, aby se vůbec rušila karenční doba, tak já věřím tomu, že zvítězí zdravý rozum, že nakonec nebude zrušená. Samozřejmě záleží na hnutí ANO a především, ale pane moderátore, dovolte mi ještě jednu poznámku k těm výjezdům. Já si myslím, že těch slibů je obrovské množství a ne jeden. Možná 3 státní rozpočty by nestačily na to, aby se ty sliby naplnily a já to jednou větou. Vážení občané, za vaše peníze vám splníme všechny vaše sny, tak to já vnímám především ty výjezdy vlády. Tak od tvrdé opozice se nic jiného neočekává, než samozřejmě nesouhlas s těmi. No a teď zástupce sociální demokracie, předpokládám, že tady dojde k prvnímu ostrému střetu, k té karenční. Pane Onderko, mě ty data o té nemocnosti překvapily. Opravdu od roku 2008 nejvyšší nemocnost za roku 2017. To je
překvapivé. Pane Soukupe, já nejsem ten, který bude řešit chřipkové epidemie, nejsem ten, který bude řešit zdravotnictví. Ale vím jedno, každý zaměstnanec v této republice platí zdravotní, aniž by mu mohl jakkoliv to ovlivnit. Strhnou mu to, na pás se dostane, že má strženo a je vymalováno. Proč mají být trestaní tito lidé za to, že jsou nemocní? Proč mají tito lidé chodit v nemoci s chřipkou do práce a roznášet tyto bacily dále? Proč máme trestat zaměstnance za to, že chodí do práce? To je to špatně. Myslíte si, že ta nemocnost se zvedne zrušením té karenční? Nemyslím si to, že tam bude přímá úměra. Já jsem přesvědčen o tom, že ta nespravedlnost se prostě napravit musí a říkám otevřeně, že toto je vlajkovou lodí sociální demokracie. A pokud něco takového úvahy typu, co tady říká kolega z ODS, že by ano nepřistoupilo na tuto záležitost, tak říkám, že sociální demokracie nebude v této vládě. A co byste řekl, pane poslanče, na to, že podle, já jsem četl zase výzkum z Německa, které říká, že ta nepodmíněná nemocenská snižuje šíření chorob, třeba chřipky. Já to neukážu posoudit, jak to mají. No Němci říkají, že ano, až o 40% údajně. Co se týká chřipky, prý až o 40%, to říká německý výzkum. Já znám ty české statistiky a tam je jednoznačně prokázáno, před zavedením karenční doby byla ta nemocnost daleko vyšší nad průměrem Evropské unie. Po zavedení karenční doby nemocnost klesla. Jenom jsem chtěl doplnit, jednu informaci. Přesně naopak. Ne, já jsem právě to se říkalo, akorát já, když jsem si vyhledal ty čísla, tak se stal přesný opak. Pánové, nemocenská to je podle mě důležité téma. No, tak jestli můžu za nás teda. Dobře, pane Okamuro. Tak my jako SPD jsme samozřejmě proto, aby se propláceli i první tři nemocenské, ale jinak než navrhuje hnutí ANO, ČSSD a KSČM, protože oni navrhují, aby to platili zaměstnavatelé, podnikatelé. My odmítáme zatěžovat tímto navíc podnikatele, protože ta byrokracie už je dost náročná. My chceme, ať to platí stát. A musím říct, že ty statistiky, co tady říkal pan moderátor, má pravdu. Třeba to není jenom v Německu, ale i v USA. Prokazatelně při těchto změnách klesla například nemocnost na chřipku. To znamená, ty statistiky jsou v různých zemích skutečně různé. A my chceme, aby lidé se nebáli onemocnět, aby se vyléčili, ale nezatěžujme podnikatele už víc. My máme tu z největších byrokracií, a to i občanskou, i vůči občanům, vůbec na světě. Pane ministře, slyšel jste tu skrytou výhrušku ČSSD? Ten zdvižený prst? Ne. Já bych si tady neposílal výhrušky. Já slyším... To byla realita, to nebyla výhruška. No dobře, takže nebudu to brát jako výhrušku. Já musím říct, že mám od spousty podnikatelů informace, že se prostě obávají, že v době, kdy nejsou zaměstnanci, když se úplně zruší ta karenční doba, tak prostě pondělí bude znamenat, že budou ve velkých problémech, jak rozjet tu směnu, aby tam měli dostatek jako, lidí. Páteční nevolnost a pondělní průjmík. Že to tak nějak jako dopadne, no ale... Ale myslím si, že je potřeba o tom debatovat, že je potřeba debatovat o tom, kdo to teda bude platit a v jakém procentu to bude platit, protože faktem je, že když dáte plné procento, tak si holt někdo občas vezme modré pondělí a to by nemělo být. Většina firm dneska dává 6 dnů sick days nebo 5 dnů sick days, tak nechci ti lidé, když jsou nemocní. To samozřejmě s tím souvisí, já to nechci zlehčovat. Ono to s tím samozřejmě souvisí. Nedostatek pracovních sil, snaha poskytovat zaměstnavatelům, poskytovat benefity, aby si zaměstnance udrželi, ale musíme si říct, že to neplatí úplně. Neplatí to všude, to s tím souhlasím, ale tam, kde... I na to pondělníčko, jo, co by ten člověk měl třeba tu virózu z toho víkendu, kdy třeba šel v pátek do hospody a protáhlo se to, tak i na to potřebuje od doktora mít tu neschopenku, to je první věc. To uznání nemoci není zavoláte do práce, dneska nepřijdu a běží vám nemocenská. A jaká je ten příběh a to ty diváci, a já to znám, protože jsem pracoval dlouhou dobu ve firmách. Ne, ale ne tu virózku, pánové. Ale vám je špatně, máte chřipku, teď jsem zrovna nastydlý, jo, a vy jdete do práce, protože prostě, když má někdo 15 000 výplatu a první tři dny, za který se, tak něco udělá on, tak já mám chřipku 5 dní, to bych dostal na konci měsíce nic peníze a první tři dny vůbec nic, tak si prostě každý veme dovolenou. Takže lidi chodí, si berou dovolenou na nemoc a když ta nemoc není taková, že fakt nevstane a nemůže si dát paralen nebo něco, tak jde do té práce. Podnikatelé to vědí, proto tam dávají ty sick day, protože pro ně je lepší, když ten člověk 2 dny nejde do práce a dá se dokupy, já to chápu, než aby nakazil celý pracovní. Já to chápu, já se snažím v tomto trochu jaksi upozornit na to, že politici,
možná Pražáci, kde je nadprůměrná mzda, a Brňáci žijí trochu jaksi v bublině, že je to v pořádku a tak, ale je opravdu 2/3 lidí nedosáhne na průměrnou mzdu. Já to říkám, a pokud je teď první dny jsou neplacený, každý ten den, kdy jste v práci, je pro vás nějaký příjem. A i v té Praze, když máte třeba větší plat, tak máte ten životní standard, nějaký nájem, nastavený na ten příjem. A prostě když jste nemocný, máte krácenou mzdu od 3., 4. Já mám jenom opravdu takový ten pocit, jak se v lidech vyvolává dojem, že se máme úžasně, že se máme skvěle, že ekonomika šlape. No, ono to mnohdy tedy tak neplatí v konkrétních domácnostech. Prostě lidé místo toho, aby se vyleželi a uzdravili, proto jsou víc nemocní, tak chodí do práce, protože nechtějí přijít o ty peníze. A je řada metod, jak tohle to řešit. Nemusí to být nějaká razantní ani třeba legislativní změna, ale jsou to e-neschopenky, abych si to mohl vyřídit i ten jeden den prostě nějak elegantně, abych ještě nemocný neběžel do práce. Dobře, ale jeden jasné stanovisko. Pánové, já se omlouvám, ale po reklamní přestávce budeme pokračovat v nemocenské a v nezaměstnanosti. Dobře. Nedá se nic dělat. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijali pozvání pan Jan Bauer z ODS, Roman Onderka, ČSSD, Ivan Bartoš, Piráti, Dan Ťok z ANO 2011 a Tomio Okamura, SPD. My jsme na začátku, před reklamní přestávkou, hovořili o zrušení karenční doby, což je v zásadě proplácení prvních 3 dnů nemocenské, tedy neproplácení. Tak, aby jsme to zjednodušili, máte zelené, červené papírky. Mají být propláceny první 3 dny nemocenské, nemají? Je to jasné, zelená ano, červená ne. No, tak červených jsme tady, vidíme, ani jeden. Tak jo, ne, jedna tam paní. Jeden, tamhle taky. Ne, paní teda si to spletla. Tak úplně všichni. Tak to máte, pánové. Tak, teď prostor pro divácké dotazy nebo stanoviska. Prostě něco řekněte do mikrofonu. Piráti, jste označeni, kdo z vás promluví? Prosím pěkně. Vy? Tak dobrý den. My bychom se chtěli zeptat pana Ťoka, jestli mu přijde v pořádku, že se stavují vládu s komunisty. Tak. Pane Ťoku, přijde vám pořádku sestavování vlády s komunisty? Tak já za ten dotaz děkuji od takové pěkné slečny nebo paní. Já to vidím tak, že protože takzvaně demokratické strany nám dali košem a nechtějí se domlouvat, tak to byla asi jediná rozumná alternativa se spojit se sociální demokracií a mít podporu komunistické strany. Ne, že bych z toho byl přešťastný, ale myslím si, že to je pragmatické řešení. Mimo jiné, dnes se opět demonstruje. Než jsem šel do studia, viděl jsem, že na Václavské náměstí bylo možná až 10 000 lidí, což mi nepřijde úplně nulové číslo. Neznervozňuje vás to? Já myslím, že je tady demokracie a lidé mají možnost se vyjádřit jakýmkoliv způsobem i dneska v Českých Budějovicích. No to nepochybně, to budeme bránit, jenom jestli vás to neznervozňuje. Já si myslím, že je to právo těch lidí říct svůj názor, ale já si nemyslím, že tady jde o nějaký zásadní průlom v této věci. Tak, SPD, jeden dotaz, pane. Já bych teda, když už jsme teda odbočili od tématu, pane Ťok, tak teda mě by zajímala ta formulace, že vám veškeré demokratické strany dali košem. Jak si to vysvětlujete? SPD není demokratická, byla nakloněna celou dobu jednání. Povězte mi to, prosím. No, kdybych měl být puntičkář, tak SPD vám košem tedy nedalo. Vy jste dali košem SPD. My jsme dali košem SPD. Já nejsem ten, který vyjednává veškeré věci. Já jsem tady komentoval vznikající koalici. Já nevidím do hlavy ani panu Babišovi, ani zbytku vyjednávacího týmu. Tak to bylo rozhodlo předsednictvo strany. Takže. Dobře. Pane Onderko, pokud vím, vy jste dostal pouze malý prostor k té karenční době, to znamená zrušení té... Já budu velice, velice krátký. Já doufám, že se kolega Ťok velice dobře díval. Prostě lidé si platí zdravotní pojištění. Mají nárok na to, aby ho mohli využít. A mimochodem chodí do práce a přináší hodnoty tomu zaměstnavateli, tomu biznismenovi, tomu podnikateli. Tak ať si je hlídá a zaplatí. A jestli si někdo z vás myslí, že nějaké 3 dny sick day, jak nazýváte, že někde dostanou lidé 3-6 dnů na to, aby si mohli vzít volno,
Tak já vás upozorňuji, že těch 40 dnů, ale co říkáte, že je ten průměr té nemoci na jednoho člověka, tak to tím nevyřeší. To znamená, dejte lidem, na co mají právo. Platí ale si. Já vůbec nespochybňuji, že by lidi neměli dostat, na co mají právo, a oni to dostanou. Já jsem jenom říkal, že je potřeba, abychom o tom debatovali, že tady ultimata tohoto typu mě nepřijdou úplně dobrá. Jenže my to máme s vaším předsedou Babišem už vydiskutováno. Je vidět, super. Že mu do té hlavy nevidíte. No tak já se taky neprohlašuji za jeho tiskového mluvčího. Dobře, pane poslanče, velmi krátce, až můžeme jít dalšímu tématu. Pouze krátká poznámka ke karenční době nebo proplácení nemocenské. Já bych měl jednu prosbu. Ať to dopadne jakkoliv, tak prosím, hlavně Českou stranu sociálně demokratickou, aspoň se zeptejte, co si o tom myslí Svaz průmyslu a dopravy, Hospodářská komora. Ne, vy jste to předložili do Poslanecké sněmovny bez připomínkového řízení a vůbec jste nezohlednili mimo jiné, co si o tom myslí živnostníci, kteří jsou 100 tisíce v České republice, anebo mimo jiné zaměstnanecké svazy. To je první poznámka. Pak je druhá, jenom demokratické strany, já jsem byl v podstatě nepřímo vyzván, což mě těší. Pane ministře, pro Občanskou demokratickou stranu je nepřijatelné, a my to říkáme dlouhodobě před volbama i po volbách, abychom spolupracovali nebo podporovali člověka, v tomto případě vašeho předsedu hnutí ANO, který je trestně stíhaný a má svoji estebáckou minulost. To je známé stanovisko ODS. To je naše stanovisko a my z něho nemíníme uhnout. Já vám za to děkuju. Určitě se k tomu vyjádříte, ale jak jsem slíbil, já mám ke každému z vás trochu jinou otázku, abychom otevírali čím dál tím více témat. A samozřejmě, že vám nemohu bránit, pokud se chcete k tomu, co říkal váš předřečník nebo předpředřečník, vyjádřit, tomu vám bránit nemůžu. Ale na vás mám otázku na školství. Dneska vyšel, a já zase s těmi čísly, abych nevycházel z pojmů dojmu. Dneska vyšel jaksi data, nebo já jsem si je tady přečetl, oni už možná vyšli trošku dříve, že máme ze zemí OECD nejvyšší věkový průměr učitelů. Ten průměrný věk učitele je 48 let. Je to opravdu nejvíc v OECD. S tím spojený několik dní staré špatné zprávy, velmi špatné výsledky našich studentů u maturit a velmi špatné výsledky z českého jazyka. A s tím vláda tedy slíbila přidat učitelům 15% do konce volebního období, to znamená do konce roku 2021 by prý údajně měli učitelé mít až 45 tisíc. No, jestli tedy zase vy a školství, co s tím? Já bych chtěl jednoduché, jasné stanovisko, co dělat teď ze školství. Co dělat teď, aby se situace začala měnit, protože stále se pořád zhoršuje. Tak máte absolutní pravdu a zajímavé je, že se zhoršuje právě po vstupu do Evropské unie, protože ještě v 90. letech výsledky českých školáků byly dokonce v první desítce v některých předmětech na světě a po vstupu do Evropské unie my jsme naopak z té první desítky vypadli. Na první místa se dostávají národy, studenti. Učitelé a ve školství je málo peněz a ne protože jsme v Evropské unii. Já vám to budu kvantifikovat hnedka, protože já ty čísla mám v hlavě. To znamená, a teďka naopak se v první desítce jsou to studenti Číny, Tajvanu, Koreji a podobně, vesměs zemí, které nejsou v Evropské unii. A teďka vám řeknu další číslo. Zajímavé je, že v minulém volebním období vláda právě hnutí ANO, KDU, ČSL a ČSSD skutečně navýšila peníze, které jdou do školství, takže křivka stoupá. Nicméně výsledky českých školáků klesají, takže křivka klesá. Svědčí to absolutní nekoncepčnosti, vyházují se peníze z okna. My jsme absolutně proti škodlivé inkluzi. To je prostě neomarxistický projekt, který prostě zprůměrovává žáky, škodí jak těm schopným. A já říkám, to znamená, jinak se týče platů, mně se teda absolutně musím se ohradit proti hnutí, ano, oni vždycky říkají, my jsme zvýšili platy, my jsme zvýšili důchody, ale je to i díky hlasům SPD, vy sami na to nemáte hlasy, takže tady nevymýšlejte si, Andrej Babiš s oblibou říká, že oni. Tak oni je zatím nezvýšili, SPD, ale oni, i některý další pane ministře, by to nikdy nedokázal, to znamená, my jsme pro zásadní zvýšení platů, jsme proto, abychom se vrátili skutečně k těm učebním plánům a ne k těm rámcovým programům a prostě jelávacím programům. Dobře. No. Pane ministře, tak jste slyšel stanovisko Tomia Okamury z SPD. No, faktem je to. My vzdělávací program nechceme, aby jsme se vrátili školní osnovy jako dříve, jenom aby jsme si rozuměli. Ano.
No, teď jsou školní vzdělávací programy, které si každá škola v rámci a my chceme, dělá sama, vy chcete školní osnovy. Jasné. Pane ministře, aby ten systém byl prostě... Já jsem se ptal ministra školství minulé aréně, bývalé ministrině školství Valachové, a v podstatě unizono zní, že hlavní problém školství je prostě nedostatek peněz. Já jsem se koukal, už vláda Miloše Zemana slibovala, že HDP... že 6% z HDP bude ve školství. Částka 6% HDP bude ve školství, což je tedy takový průměr. No, teď dosahujeme 2,5%, což je tedy těžký podprůměr. Myslím, že ze zemí z OECD je za námi pouze Maďarsko. Je to reálné? Podaří se vám skutečně prosadit zvýšení platu? Protože podle mého názoru, kvalita učitelů vychází z jejich ohodnocení. To je prostě zřejmé. Nemusíme si vymýšlet spoustu novinek. Prostě teď podle mínění všech odborníků je mzdová situace ve školství kritická. Já jsem přesvědčen, že je to potřeba a že to provedeme. Ten cíl, že zvýšíme platy učitelům, ten chceme určitě dodržet a myslím si, že je velmi důležitý, ale já si myslím, že to nejsou jenom peníze, že tady je potřeba zvýšit prestiž těch učitelů. Podívejte se, učitelé měli v roce zhruba 1990-93 podobné platy, jako měli doktoři. Platy doktorů vyrostly obrovským způsobem, ti učitelé zůstali na stejné úrovni nebo na velmi podobné úrovni, takže je potřeba jim ty platy zvýšit, ale tu prestiž musíme zvýšit i tím, že tam budou opravdu dobří lidé, kteří si to zaslouží. No to zaslouží, s tím souvisí, víte. A kteří opravdu budou ti kantoři, kteří byli vždycky tady a měli tu svoji prestiž a je to taky tak, aby prostě celá společnost jim pomohla tu prestiž zvednout. No ale ono to s tím souvisí, pokud tam nebudou kvalitní lidé, no tak to prestiž mít nebudou, protože si jich ostatní vážit nebudou, protože ty výsledky studijní žáků nebudou dobré a tak dále a tak dále. O tom si můžeme váš lék, pane Bartoši. Hlavně vidíme, že papír unese všecko, protože mělo se přijat zdravotníkům a teď jsme se dozvěděli, že to nikdo nezaplatí. Ale ta otázka těch peněz. Já vím, já to neznám, promiňte, žádnou vládu, která neřekne, že rezort, který dostal všechny peníze. Máme 80 minut. Všechny peníze, které si řekl ministerstvo školství, peníze na platy učitelů určitě budou. My jsme se setkali se zástupci školských odborů, s organizacemi, které sdružují odboráře, a řekli zcela jasně už před volbama, kritické jsou ty peníze, to povolání není atraktivní, proto jsou tam i staří lidé, kteří dosluhují. Když si učitel ve škole vybírá na volné místo pedagoga, tak si nevybírá z 10 zájemců, ale jde tam jediný, který je mladý, nemá rodinu a je ochoten to za ty peníze dělat. Takže ty peníze je potřeba zvýšit daleko víc, ale hlavně důležitý je, a to mi u pana Babiše chybí, protože on vytváří deficitní rozpočet na příští rok 50 miliard, ten to fikne. Kde ty peníze veme? A tady se musí hledat jiné způsoby zdroje příjmu než zdanění práce. A to je třeba řešit zdanění nerostního bohatství. Ale pokud chci přidat učitelům tak, jak tady je, tak se někde musí říct, kde se ty peníze vemou. A ne, že se půjčí, nebo že se zvýší nějaký zdanění. Tady jsou prostě sektory, které neřeší se daňový úniky. Na to musí být peníze. Ne, jako na papíře to napsat nestačí. Chápu. Víte, já jsem se ptal čistě na peníze. Já jsem se ptal čistě na peníze do školství, protože o celý ten komplex problematiky regionálního školství, vysokého školství, jsme se bavili minulý týden s odborníky na školství. Vás se ptám na peníze. Reálné zdanění práce je skoro 40%, okolo 40%, ale těžba surovin typu hnědé uhlí, která ještě devastuje krajinu, je třeba 1 nebo 2%, 0,4 myslím, ano, to zdanění. To jsou všechno zdroje úniky. K tomu se dostaneme. Pokud nebudeme úniky do daňových rájů, je to třeba sektorová daň na specifické oblasti. Tam se musí sebrat ty peníze, tam jich je nejvíc. A ne danit lidi nebo hledat nějaké rezervní zdroje, či dokonce úvěrovat Českou republiku deficitním rozpočtem. Pane Onderko, padlo tady několik zajímavých slov k tomu, jak zvýšit příjmy státního rozpočtu. Větší zdanění těžby nerostných surovin, ty poplatky víme, že jsou směšné. V OKD se všemi problémy stát neměl skoro nic, těžili si tam, vytáhli skoro 100 miliard a stát z toho neměl skoro nic. To bylo docela zajímavé, vývoz kapitálu a tak dále. Nicméně,
My tady žijeme na takovém tom obláčku, že se nám daří, nezaměstnanost v podstatě neexistuje. Mnoho z vás politiků říká, no dobře, nezaměstnanost není, kdo chce práci, ten si ji najde. To znamená, ten, kdo je nezaměstnaný, ten pracovat nechce. Ale já vám řeknu konkrétní číslo. 40% z těch 250 tisíc nezaměstnaných, které teď v České republice máme, je starších 50 let. To svědčí o tom, že lidé nad 50 roků, já už mezi ně patřím, takže jsem trochu star, už jsem brán jako starší. Už mají prostě objektivně problém tu práci sehnat. No, tak mi řekněte, jak z toho ven. No tak ten obláček, o kterém mluvíte, jak si ho každý hýčka, tak on brzo splaskne, protože ten ekonomický cyklus je dán. To znamená, nebudou samá léta prosperity a samozřejmě se dostaví krize, dostaví se vyšší inflace, dostaví se větší nezaměstnanost. Problém zaměstnanosti 50 letých a starších je o to horší, že pokud oni neseženou práci do 2 let, tak ztrácí i dokonce ty návyky pracovní. No. A potom jsou delší dobu na úřadu práce a nejhorší na tom je, že to jsou lidé, kteří jsou před důchodovém věku, protože můžete jít už v 60, ale důchodový věk je 65. To znamená, oni se dostávají do strašně těžké pozice. A tady musí dojít k tomu, aby ta společnost se o ně ne postarala, ale aby jim dala novou šanci. Já se ptám na to, že hnutí ANO, tedy pan předseda Babiš, respektive pan premiér Babiš s ministryní práce Němcovou řekli, že chtějí prostě ukončit kumulaci dávek a zastropovat je, aby se prý vyplatilo chodit do práce, což samozřejmě funguje u těch, kteří chodit do práce nechtějí. Problém je, že máme pořád dost lidí, kteří tu práci sehnat nemůžou. Já se obávám, že to je tak malé procento z těch nezaměstnaných, o kterých mluvíte, že se nám to v důsledku nepromítne. Ono je to krásná slova na kameru, ale de facto ten zásadní problém, který nastává dneska i v průmyslu, to znamená automatizace, robotizace a další, kdy budou další profese mizet a dalších lidí nezaměstnaných bude přibývat, bude se dotýkat těchto starších lidí. A pokud stát nebude řešit tento problém, ať to jsou nové formy vzdělávání, aby se ty lidé naučili novou profesi, nebude se starat a bude se na to jenom dívat, tak tito lidé budou chroniční nezaměstnaní a nebude jim pomoci potom v budoucnu. A bude to špatně. Jak se díváte na takovou tu trochu zvětšující se represi k sociálním dávkám? Pokud je to v neprospěch těch, kteří si to zaslouží a jsou to takzvaní černí pasažéři, nemám s tím žádný problém, ale... To asi dít, nikdo problém nemá nikdo. Oddělení já bych chtěl, pane Soukupe, říct jednu opravdu důležitou věc, možná i pro všechny přítomné diváky. Já jsem byl opravdu hodně překvapen nápadem paní ministryně práce a sociálních věcí v demisi. My to schválně rádi říkáme v demisi, protože on to vypadá, že to není plnohodnotný minister. Jako v bankrotu. A že by tam, že v bankrotu, jako že by mimo svícení a topení neměl nic jiného dělat. A ona přišla s nápadem, který dokonce prošel na vládu, že by se měly především osekat dávky na bydlení. Tam se to skládá teda z příplatku na bydlení a doplatku na bydlení, ale to je jako mimořádně nepříjemná informace možná i pro ty, co tady jsou mezi námi, protože se mimo jiné uvažuje o tom, že se osekají příspěvky na bydlení, což se prostě bude bytostně dotýkat seniorů, slušně žijících lidí a dalších jiných. Víte, ale to nejsou. Já už jsem v jiné aréně na toto upozorňoval. Pane ministře, je to pravda. Ne, ta zvyšující se represe. Dokonce kvůli tomu se bude svolávat schůze poslanecké sněmovny. Určitě. Ta zvyšující se represe je fakt. Dávky na bydlení, samozřejmě, že je to odůvodněno bojem proti těm obchodníkům s chudobou, s těmi, kteří pro... Ale je to správná cesta? Není. Tak velmi krátce, panové, abyste se všichni dostali... Tak pan poslanec... Já jsem chtěl dopovědět. Tak já jestli k tomu můžu. Podívejte se. Velmi krátce, prosím, máme spousty témat. Tak zaprvé, co týče sociální dávek, my pro zdravé a práceschopné obyvatele navrhujeme, aby byly sociální dávky podmíněny pracovní minulostí a čistým trestním rejstříkem bez úmyslných trestních činů, čímž oddělíme parazitující od těch slušných. Je to jednoduchý a ostatní strany to nechtějí. Velmi krátce. Co se týče bydlení v České republice, chybí systém sociálního bydlení. A to se týká především právě třeba těch seniorů, anebo i třeba v rodině mají pošťáka, ten má 20 000 hrubého, má 2 děti a nedokáže si zaplatit ani nájem, ani hypotéku. To znamená, my musíme změnit ten systém tak, aby se o slušné a pracující občany, aby stát měl sociální bydlení. My chceme, aby to dostali na starosti města a obce, které potom dokážou přímo dohlédnout i na ty lidi, kteří jsou potřební, kteří tam mají trvalé pobyty, anebo jsou tam registrováni z pobyty. Ale dneska, a co se týče těch
těch dávek na to, které se vyplácí na to bydlení, třeba co týče nepřizpůsobivých lokalit nebo sociálně vyčlených lokalit. Já už jsem v minulém volebním období navrhl zákon, abychom to dělali podle cenové mapy Ministerstva pro místní rozvoj, která je potřeba ovšem jí dopracovat jako podrobněji. Tím pádem mi bylo jasně dáno, jaký je maximální nájem v té dané lokalitě. A tenkrát mi to vláda zamítla, dnešní systém nefunguje. Pane, když jsme u toho bydlení, pane ministře, je pravda. Česká národní banka trošku zpřísňuje podmínky pro poskytování hypoték, reguluje hypoteční banky. Teď podle propočtu, který jsem si dělal, pokud někdo bere průměrnou mzdu, to znamená zhruba 30 tisíc korun, dosáhne maximálně na hypotéku, a to mluvíme o 30-leté hypotéce, ve výši 3 miliony korun. Upřímně řečeno, v Praze za to nekoupíte ani garsonku. Tak, sociální bydlení, nájemní bydlení. Máte něco v plánu, když jsme u těch slibů vlády? Určitě, ale my si myslíme a jsme přesvědčeni, tady bych souhlasil s tím, co říkal pan Okamura, že jsou obce, které by měly říct, jaké mají potřeby jejich občané, a oni mají být ten driver, kteří chtějí stavět tyhle ty byty, a oni ty peníze jim na to dáme, a oni si musí říct, jestli to budou startovací byty pro mladé, bude to pomoc pro seniory, ale já se tady musím vrátit k tomu, jak tady bylo řečeno, že to je špatná metoda. Prosím vás, to je rychlá fixace problému, který je zejména v těch vyloučených lokalitách, protože tam máte někoho, kdo bydlí v obecním bytě, má platit, dejme tomu, 6 tisíc je to podmíněno s tím, že bude pracovat. A on řekne, já nechci, já půjdu do jiného bytu, kde to bude stát třeba 18 tisíc. Ale stát mi to dá. Já mám u tohohle trošičku problém s čísly, víte? Jak my navrhujeme. Ale velmi rychle. Já jsem chtěl říct, jo, tohle to tady my se zase už to tady taháme do nějakých nepřizpůsobivých, to je nonsens. Každý rok 150... Podívat, abyste tam žili. Pane Ťoku, vy se dělejte tu dopravu spíš. Promiňte. Jestli můžu, jo. Můžu, jenom opravdu vteřinku, abych vás trochu navedl. Víte, já u těchhle, promiňte, panové, počkejte. My řešíme problém dostupného. Prosím, nechte mi říct jenom jednu větu. Víte, já u tohohle mám trochu problém s čísly, protože ono je to velmi snadné a hezké říci. Bojujeme proti nepřizpůsobivým, proti těm, kteří dávky zneužívají, proti biznisu s chudobou. Akorát já jsem nikdy nenašel, kolik procentuálně nebo v absolutních částkách je tedy ten problém toho biznisu s chudobou a kolik peněz vememe těm, kteří ty dávky třeba na to bydlení konkrétně potřebují. Já mám trochu problém s pojmy dojmy. Já se snažím vždycky vycházet z čísel. Tak, a teď mi to řekněte. Ten problém dostupného bydlení je problém 150 tisíc lidí, jako jsou tady lidi, jako jsem já mám taky nájemní byt, že jo? Jo. Je to problém, ty lidi každý rok 150 tisíc nových lidí potřebuje někde bydlet a ty byty nejsou, a když jsou, tak si na ně musím brát hypotéku, kterou nikdy nesplatím. Takže dostupné bydlení, to je ta první otázka. No, Praze už to nejde. To, že je kde skupina prostě lidí, kteří teď už jsou na ubytovnách nebo jsou bezdomovci, těch je zhruba 100 tisíc. To je nějaká stabilní, tu musíme řešit tím sociálním bydlením. Ale dostupnost výstavu obecního bydlení, my se o tom bavíme na MMR, díváme se na nový zákon o sociálním bydlení, který není postačující, neřeší tu koncepci. Chceme to zapojení obcí, to je důležitá věc, protože ty starostové vědí, že tam je ta potřeba. Ale tady není ten koncept a nemusí to být jenom obecní bydlení, ale aby se lidi, kteří zakládají rodiny, jsou čerství absolventi nebo jsou seniori, který třeba ovdobí, aby mohli důstojně bydlet. A těch se bohužel ta úprava těch dávek dotkne taky. A těch lidí je prostě velká řada, ty dávky, jednu nebo druhou, bere 300 tisíc lidí v České republice. Pane a to nejsou žádný socky, to jsou lidi, kteří chtějí slušně žít, jenom si nevydělají natolik, aby to jako rodina mohli zaplatit a že by se měli stěhovat někam do Aše. Pane Bartoši, musím vás... Tak pane Onderko, tak jste to slyšel. Zvyšující se represe vůči příjemcům sociálních dávek, nevylíváme tedy s vaničkou i dítě, nebo je to oprávněné? A vy vstupujete do této vlády, jste sociálně demokratická strana, vstupujete do této vlády. Věřte, že s tím budeme mít velké výhrady. Tady se bavíme o tom, a on to částečně, kolega Okamura řekl dobře, akorát já mám výhradu k jedné věci, kdy vy říkáte čistý rejstřík, to mi chcete říct, že člověk, který udělá, spáchá nějaký trestný čin ve smyslu, jede autem, někoho přejede. Úmyslný trestný čin, no, to tam nesmí. No, ale bacha, když je pod dvěma alkoholu, že je to úmyslný, trošku si to tam ještě srovnejte. No, počkejte, no tak jo, ale jestli je to řídí pod alkoholem, tak ať někoho zraní, tak
a vypadne po a pěti letech tak... z kriminálu, tak už si to odpikal. Takže já zastávám názor. My máme program. Počkejte, aby jsme zůstali nějakém srozumitelném. Počkejte, nechce mě domluvit. Já jsem vás taky do toho neskákal. Takže ne, ale tak potom mě můžete odpovědět. Z tohoto pohledu já říkám, že každý člověk má právo na šanci. Co se týče bydlení, pan Ťok se směje a asi žije někde jinde, protože já jsem z Brna. 8 let jsem dělal primátora tohoto města. Žádali jsme MMR, žádali jsme mnohé instituce o peníze, právě na bydlení, na byty, které město chtělo stavět. Dostali jsme prd, protože žádné programy tohoto typu se ani nedělali. Takže vůbec mi nevykládejte o tom. Bavíte se o tom, že průměrná mzda je nějaká a 70% obyvatel České republiky k ní nedosáhne. Ani v tom Brně, jak jste říkal. Ale v Brně ceny... Tady o tom se můžou bavit možná v Praze. Ale ten problém bude eskalovat. Za A se málo staví. Všichni se shodujete na tom, že stavební předpisy jsou natolik složité, že se málo staví. Za B. Neexistují programy pro obce. Neexistují peníze a záruky pro obce, aby stavěly nájemní bydlení. A ceny vlastnického bydlení letí vzhůru jak v Brně, tak v Praze tak, že průměrná mladá rodina nemá šanci si pořídit vlastnické bydlení. To je pravda. Za další nejsou územní plány, které by vůbec umožňovaly výstavbu těchto bytů. No, ale co s tím? Já vím, že to je hezký popsat. V prvé řadě je to MMR, které musí řešit opravdu pobytky typu startovacích bytů a bytů, které jsou pro potřebné. A to je ten základ. Ministerstvo místního rozvoje musí tuhle záležitost řešit. Má to ministerstvo místního rozvoje řešit. Má tedy například dát obcím záruky, finanční podporu, ano, garance bankám, tak, aby obce mohly začít stavět nájemní bydlení? Poslanec, jako dlouholetý starosta okresního města, doporučuji, aby se k bydlení a k bytům jako takovým především vyjadřovaly obce. Ty jsou nejvíce kompetentní a ví konkrétní potřeby dané obce nebo daného města. Se k tomu vyjadřuje většinou developři, že jo? Samozřejmě, ve spolupráci s developery se dá něco na území těch obcí dělat. Ale chtěl jsem tady říct jenom jednu věc. Padla tady zmínka obchodování s chudobou. Je to vážný problém. A shodou okolností v rámci tohoto problému chceme navrhovat poslanecký návrh, který bude znamenat třikrát a dost. To znamená, pokud někdo třikrát poruší veřejný pořádek, bude sankcionován prostřednictvím. Pánové, další reklamní přestávka je naprosto neúprosná. Režie by nás tak jako tak ustříhla. Možná dokončíme problematiku bydlení a budeme se věnovat hned po reklamní přestávce církevním restitucím. Tak. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání pan Jan Bauer z ODS, Roman Onderka z ČSSD, Ivan Bartoš, šéf Pirátů, Dan Ťok, ANO 2011 a Tomio Okamura, šéf SPD. Pánové, další blok otázek, pokud se nebudete chtít vyjádřit k tomu, co bylo řečeno, ale já mám pro vás připraven blok otázek týkající se církevních restitucí. Já bych to téma jenom uvedl, jde v zásadě o majetek, který církevním spolku má být navrácen po majetek, který jim byl vzat, zejména po únoru roku 1948. On jim byl jaksi odebírán majetek v několika vlnách, ať už to byly josefínské reformy, ať už to byl únor roku 1948. Pokus o církevní restituce, navrácení nebo jaksi určitá spravedlnost pro církevní spolky není úplně nový. Vláda Miloše Zemana například navrhovala to, že ten majetek, který byl odebrán církví, se dá do zvláštního fondu a bude z něj placen provoz církví. To přijato nebylo. Vláda Mirka Topolánka zase navrhovala, že se vrátí 1/3 majetku a zbylé 2/3 se zaplatí. Tedy mělo jít něco přes 80 miliard korun. Církevní restituce jako takové byly přijaty vládou Petra Nečase v roce 2012. A zásada je, že se vrátí zhruba 50% majetku a část se tedy vyplatí v penězích po dobu 30 let. Zhruba 2 miliardy ročně. Je potřeba říci, že už v roce 1948 stát za to, že odebral majetek, garantoval církvím to, že bude platit jejich provoz. Samozřejmě, že jim šlo zejména o to, aby jaksi byli pod kontrolou. A církevní restituce na vrácení majetku, to říkám jenom pro vysvětlenou spíše divákům, znamenají to, že postupně stát přestane platit provoz církvím a oni si ho tedy budou platit sami. Tak a teď při vznikající vládě je tady téma zdanění církevních restitucí. To znamená to, že by ten majetek, který byl navrácen, měl být zdaněn. Pane Okamuro, váš názor. Tak. Má být zdaněny církevní restituce nebo nemají? Tak já bych to řekl postupně. Promiňte za ten dlouhý úvod, chtěl jsem ale to téma vysvětlit. Ano.
Tak já bych to řekl několika větách. Tak zaprvé, ten zákon o církevních restitucích je velice špatně nastaven, protože, jak víme, tak náhrady dostaly církve, které vůbec do roku 1948 neexistovaly. Takže to je teda opravdu šokující. To teda i ty, co vůbec neměli co restituovat, tak dostali peníze. A ty církve byly dvě, tuším. Teďka si nepamatuju ty jména, každý si to může dohledat. To znamená, to jenom svědčí o té skandálnosti. Druhá věc je, že my v SPD jednoznačně říkáme, co bylo ukradeno, musí se vrátit. A tenkrát se to mělo udělat tak, ne takto plošně, to je ta chyba, ale jako u restitucí občanů. Mělo se posuzovat jednotlivé nároky, buď vrátit pak, když byl ten nárok, a určit určitou náhradu. To plošné vracení bylo špatně. A teďka... No já jsem zrekapituloval, že pokusu o jaksi napravení křivd ve vztahu k církvím bylo několik. Toto bylo přijato v roce 2012. No a to já jsem vůbec v politice ještě nebyl, takže já vám říkám politický názor SPD. A za nás, ano, samozřejmě, že ty finanční náhrady, ty jsou spočítané tak, že jsou neadekvátně vysoké. Proto my jsme proto, aby jako každý jiný příjem, aby byly, například i platy poslanců jsou příjem ze státní kasy a jsou také podléhají zdanění. To znamená, jako každý příjem je potřeba stejným způsobem, to znamená nikoliv nějak segregačně, ty církevní restituce. To znamená zdanění, ano. Určitým způsobem zdanit a to si myslíme, že je spravedlivé. A jinak my navrhujeme, aby církve byly placeny, jako je to třeba v Německu, takzvanými daňovými asignacemi. Aby určité procento daní si mohli věřící rozhodnout, zdali ho dají na nějaké dobročinné účely, třeba na pomoc starým občanům nebo nemohoucím nebo zdravotně postiženým lidem, nebo například na podporu církve. Je to běžný model. Já vám jenom řeknu takové, víte, jak já mám rád ty čísla. Pokud jde o to Německo, tak jen v posledním roce ubylo registrovaných věřících o 300 tisíc lidí v Německu. To znamená ty, kteří nechtějí platit tu církevní daň Německu. O 300 tisíc lidí. Ano, ale... Mimo jiné, celkové příjmy církví v Německu činily za rok 12 miliard euro. Jo, to jsou zcela nesrovnatelné částky. Já vám jenom řeknu, že plat kněžího je teďkon 18 tisíc hrubého. Ano, jestli můžu říct jednu věc, průměr. Je to o té volbě těch lidí a rád bych předeslal, že já sám jsem ministroval do 18 let a jsem z katolické rodiny, takže není něco, že bych byl proti věřící. Dobře, já jsem jenom chtěl několik čísel. Ale přistoupit spravedlivě a vyváženě. Vy už mě znáte. Jsou jenom jedny a jsou jenom jedny ve státním rozpočtu. Jasné stanovisko. Vy už mě znáte. Já mám čísla rád. Pane poslanče, já vám ocituju vašeho bývalého předsedu Topolánka. Víte, co k tomu zdanění restitucí řekl? Fujtajbl, soudruzi. Vím, že hamba vám není, máte ji vyoperovanou. Svatého vám není nic a ostudujste možná tak četli. To říká o zdanění církevních restitucí. Co říkáte vy? Ještě jsem to neslyšel, ale můj názor. Částečně to tady zaznělo. To, co komunisté nakradli a ukradli, musí a má být vráceno. A z toho důvodu před mnoha lety vznikla dohoda mezi státem a církvemi v rámci církevních restitucí. Rodilo se to, pane kolego, nepůjdejte mi do toho. Rodilo se to velmi složitě, ale je to dohoda. Já bych si moc přál, abych žil ve státě, kde platí nejenom podání ruky, ale i dodržování dohod. Součástí této dohody mimo jiné je odluka církví od státu. Když dneska slyším, že hnutí ANO naskakuje na vydírání ze strany komunistické od státu, ano, tenhle terminus technicus je tedy... Jinými slovy platí pro laiky platí, že stát postupně... Odluka církve od státu, jak si bylo trošku něco jiného, to je jaksi právní řád... Tak mi to dovolte dovysvětlit. Součástí této dohody je, že stát postupně nebude přebírat zodpovědnost za platy a další jiné náhrady pro kněží. A proto mě šokuje, že hnutí ANO naskakuje na vydírání ze strany komunistické strany, protože to je téma, které se otevřelo. Dobře, to je váš názor. A ptám se, já se spíš ptám, co přijde dalšího. Jestli budeme znárodňovat podniky, nebo budou lidové milice. Pane ministře, máte slovo, ale já vám ho uvedu ještě jednou provokativní otázku. Já jsem se četl vyjádření vaší tiskové mluvčí paní Kubovičové, která řekla, že jaksi u komunistů to zdanění církevních restitucí je věc ideologická. Zatímco u vás jde o běžné zdanění příjmu. Můžete mi vysvětlit, jaký je v tom rozdíl? Já se vrátím k tomu, co tady řekl kolega, a pak se vrátím k vaší otázce. Víte, to je blábol, že naskakujeme na nějaké vydírání. My jsme se k církevním restitucím postavili od začátku stejně. My si myslíme, že církvím je potřeba ten majetek vrátit. Ale to, co proběhlo
v noci, bylo to myslím o půl jedné, jako hlasování o církevních restitucích, které prošly jedním hlasem, a nechci říkat všechny ty věci kolem toho, jaký to byl hlas, tak jako toto není dohoda, která je zcela legitimní, dlouhodobá, většinová, která je nespochybnitelná. A my máme prostě pochybnosti, jestli ta cena byla správně stanovena. Teď se vrátím k tomu, ano, my si myslíme, že vzhledem k tomu, že ty pochybnosti jsou vážné, tak to chceme opravdu se zdanit proto, protože si myslíme, že peníze dostat mají. My jim neupíráme a myslím si, že to, co bylo ukradeno, se vrátit má. Ale má se to vrátit v hodnotě, která k tomu přísluší, to je všechno. Dobře. Můžu. Pane Onderko, ale na druhou, víte, já kladu dost často provokativní otázky. Nechci být úplně ďáblův advokát, ale ona ta církev z něčeho přeci musí žít. A představa, že církve se topí v penězích, upřímně řečeno, podle mě moc realistická není. To si jenom myslíte. Ale no to si já myslím. Taky někdy, já někdy provokativně odpovídám. To je naopak dobře, ale já jsem viděl, víte, seznam těch platů a tak. A tam je 18 tisíc hrubého. No, tak rozumím tomu. Je potřeba si říci, že sociální demokracie v roce 2013 slíbila svým voličům právě zdanění církevních restitucí. Já bych byl opatrný se slovíčkem restitucí, protože to opravdu s restitucemi to nemá nic společného. A tam je ta první nespravedlnost. On o tom trošku mluvil kolega Okamura. Druhá věc byla naše vláda, ano, sociální demokracie a KDU, kde lidovci prostě zablokovali tuto záležitost a my se k ní konečně vracíme. A já bych tady oponoval i kolegovi z ODS, který říká, že kdokoliv skáče na nějaké podmínky komunistům, protože my jsme se o této problematice bavili ještě předtím, než vůbec komunisti měli cokoliv tolerovat. Co se týče nějakého vztahu, to znamená vztahu, kdy s člověkem udělá fair dohodu a následně ji odsouhlasím a jedno třeba jedním hlasem, tak to znamená, že se ti dva partneři budou chovat férově. A tady se ukázalo, že církve se nechovají férově. Bohužel, jakmile se to odsouhlasilo, oni dostali část majetku zpátky, následně dostali finance, které jsou rozděleny, do nich byla započítaná inflace a finále je jaké? Některé řády si žádají o movitý a nemovitý majetek. Dokonce ho vyhrávají u těch soudů. Tak v tom případě já dám klasický příklad z Brna. Ho vyhrávají u soudu, no tak buď je to poprávu a soud jim to přiskne, nebo to poprávu není a soud jim to... S tím já budu souhlasit, no. Ale v ten moment, to, co si vysoudí, to bylo v té finanční náhradě. To znamená, má být odečtena od té náhrady. Tak buď to řešíme tímhle způsobem, nebo církve měli říct, my souhlasíme s touto dohodou a nemáme žádné další nároky. A to se nestalo a proto sociální demokracie a předpokládám, že i hnutí ANO bude tuto novelu zákona podporovat. Mojné, projednali jste to s církvemi, to zdanění? Církve byly v rozpočtovém výboru, protože rozpočtový výbor je garančním výborem v rámci této novely zákona. My jsme čekali na vyjádření ústavně právního výboru a byl tam i zástupce. Hlásíte se svědomitě, tak jenom krátce, prosím, pane poslanče, a hned potom pan předseda Bartoš. Já, pane předsedo, já vás totiž poprosím, schválně teď tenhle blok trochu utiskuji, protože pokud vidíme délku, jak dlouho hovoříte, tak nejméně hovoří pan poslanec Bauer a nejdéle pan předseda Bartoš. Tak já vás trochu utiskuji, ale už je mi vás líto, musíte dostat slovo, ale prosím, pane poslanče. Já jenom navážu to, co jste říkal, stejně jako placení nebo neplacení nemocenské mě vadí, že těm církvím to někdo neřekl, dozvídají se to z médií. To je první věc. Druhá věc je, já na rozdíl od vás mám v sobě relativně velké množství pokory, abych nespochybňoval velmi složité vyjednávání výpočty, na kterých se podíleli akademici a Vysoká škola ekonomická v době, kdy se tvořily církevní náhrady a církevní restituce. Poslední poznámka, to je možná ekonomického rázu, jde o náhrady a náhrady se nedaní. Stejně jako jakékoliv jiné náhrady. Jo? Vy daníte cesták svůj, pane ministře, když dostanete, že jdete na zahraničí. Ale to není jediná náhrada, jsou náhrady, které se daní normálně. Tak, pane předsedo Bartoši. Jsou to náhrady, které se nedaní. Pan premiér Babiš říká, že ty restituce byly předražené o 54 miliard. Což je docela divokost, protože 70 něco byl ten restituční ten majetek a 50 něco je dohromady to, co se má vyplatit až do toho momentu. A to je důležité říct. A na ten moment já teda se dívám s optimismem, až už teda skutečně bude tady prostě ta církev. A já jsem
husy, tak štěnej věřící. A tady bude ten stát a ty majetkový věci budou vyrovnaný. Ale tady se bavíme o zdanění. Základní otázka. Jde o nápravu historických křivd a současně říkáme, že je to předražené. Mně to prostě nejde dohromady. Ale nemůžete to nahraďovat zdaněním, pokud tady je nějaká smlouva mezi státem a církví, která byla stvrzena tou poslaneckou sněmovnou. A řešit to teď, že jim vymyslíme na takový triček, že to vlastně zdaníme, aby jsme si ty peníze vzali zpátky, problém. Ale pojďme si říct, co to reálně je, pane Ťoku, co to reálně je. Tady vzniká vláda ANO s podporou komunistů, kterou zaplatí církev. A to je nejvtipnější. Ale to je jedno. To není žádný vydírání, to je Pan Okamura chce reagovat. Prostě je to tak, to je podmínka Vojty. Pan Okamura, jinak já bych chtěl říci, že taky církve vykonávají celou řadu činností, kterou by zase stát měl podpořit. Je to starost o nemocné, je to starost o potřebné, řádové sestry, jsou to hospici. Takže tady jako SPD samozřejmě k těmto potřebným lidem, slušným, pracujícím, potřebným lidem, kteří už si i třeba svoje odpracovali, nebo jsou postiženi, tak tady takové místa je například, je ovšem potřeba podpořit, ať je to církev nebo ne. Ale a je to správně. Pane Okamuro, ale právě ty církve, právě třeba paliativní péče a další činnosti, které z církve vykonávají, bez určitého majetku a bez nějaké základny to dělat. V tomto případě by to měl podpořit i stát, protože tato zařízení by měla být součástí nějaké péče, které se ovšem nedostává a málo kdo jí chce dělat a přitom je potřebná a zavíráme nad tím oči. A ti lidé vyhledají, protože já sám v rodině mám takto, řekl bych, velice staré příbuzné, kteří už velice trpí a jsou i starší 80 let a v podstatě teprve tady zjišťujete a tu pomoc hledáte až v okamžiku, kdy na to dojde. Takže tady my jako SPD už vidíme předem. Rádi bychom připravili podmínky pro to, aby až budeme jednou staří a bezmocní a nemohoucí dneska občani, aby se nemuseli toho stáří obávat, aby měli důstojné stáří. A to je pro nás velice důležité. Tak, pane ministře. Jen velmi krátce. Jenom velmi krátce, já musím říct, že to, co tady bylo řečeno ze strany pana Bartoše, není úplně pravda, je to trošku demagogie. My říkáme, že to opravdu bylo předražené, protože třeba metr čtvereční zemědělské půdy církevního majetku je 44 korun a v případě lesů 27. A když se podíváte na normální pole, tak to byla třetinová cena, takže to jsou úplně jiné údaje a je potřeba se na to znova podívat a o tom zdanění. No příjmy solárních baronů dokonce premiér z pravicové vlády navrhl zdanění, takže zdanění těchto příjmů není nic takového, co by ten princip, že když mi ukradnou kolo, pak ho za 8 let najdu, jak já říkám, prosím vás, už mi nevracejte, oni mě to ještě zdanili, tak je to takový. Ale to přece se nebavíme o vracení kola. No nevím, ten princip. Je něco jiného. Bavíme o majetku, bavíme se o těch finančních náhradách. Jestli to bylo správně určený. U majetku říkáme, jestli bylo něco ukradeno, a tak by mělo být vráceno, ať to posoudí soud. My se teďka ale bavíme o těch finančních náhradách. Finanční náhrada za majetek, který být vydán fyzicky nemůže. A ty jsou zcela jasné. Tak jak to chcete dělat? Jsou neadekvátní, proto jako každý příjem říkáme, je potřeba je zdanit. Jasné stanovisko. Ale jenom jednu větu, musíme jít dál. Jedinou větu, pane ministře, dokonce stanovisko vašeho pana ministra kultury k tomu, co navrhujete, je negativní, protože se z toho nevidí. A za další, stanovisko ústavního soudu, který se tomu nesporně bude vyjadřovat, v minulosti vyjadřoval, je také negativní. Ale ani váš kolega tomu nevěří. Jestli chceme šetřit práci poslanců, protože ta vize, že pokud to projde, tedy s těmi komunisty, ano, a kdo proto ještě bude hlasovat v tu danou chvíli, tak ústavní jsou to s velkou pravděpodobností. Většina ústavních právníků se vyjadřuje, že to není průchozí. Takže my se tady tím budeme zabývat v té sněmovně. Tady se na základě toho vznikne dohoda KSČM a ANO a ústavní soud to potom řízne. Možná to bude dobrý vývoj, protože už nebudeme mít ty církevní restituce. Tuhle tu repliku, to jsme se o tom bavili v dalším volebním období. Když jsem vás tak trochu provokoval otázkami na každého z vás a snažil jsem se zůstat trošku stranou a mě je to možná, u mě je to nezvyklé, nevyjadřoval jsem svůj vlastní názor, tak spíše směřovalo k tomu, no, on to trochu jak si naznačil pan předseda Faltýnek, který říkal, dobře, rozhodne ústavní soud a uvidíme, protože podle mého názoru to zdanění církevních restitucí
No, je minimálně velmi diskutabilní z pohledu právního a uvidíme, jestli ústavní kolik soud... Kolik známe si... právníků v České republice a co právník, to jiný názor. No jo, tak teď se mám nechme to, názor, ale... Tak ho nechme to na ústavním soudu. Ať rozhodne. A teď jenom krátce, nemáme čas na dotazy. Prosím diváky, zdanit církevní restituce nebo nezdanit? Zdanit ano, nezdanit. Zdanit. To jenom jak kolega říkal, že zdanit zelená, nezdanit červená. Tak vidíte, většina je zdanit. Není to tak jednoznačné, Piráti jsou nezdanit. A půl. Tak vidíte to. SPD, to je ale překvapení. No, my máme konzistentní názor. Tak, pojďme dál. Pojďme dál. Církevní restituce nechme stranou. Pánové. Já nikoho. Já mám další téma připravené jako ekonomické činnosti státu. Já jsem se díval, víte, jak mám rád ty čísla. Německý stát má v německém Deutsche Telekom, což je hlavní telekomunikační operátor, 22% podíl. Stát Dolní Sasko má dokonce ve Volkswagenu 20% podíl. Já se teď chci otevřít téma, které ekonomické činnosti stát neměl privatizovat nebo by neměl dávat soukromých podnikům a nechat si je být. Samozřejmě nechat si je sám. Samozřejmě mluvím například o těžební činnosti, o vodárenských společnostech, které jsme privatizovali. Pane Okamuro, ekonomické činnosti státu a ten tenká hranice soukromého podnikání a tam, kde by si stát měl nechat nějakou kontrolu. Tak určitě stát by měl mít, a je to i v západních zemích takto, měl by mít jasnou kontrolu nad monopolními firmami. A je to právě například v energetice, je to například v energetických rozvodech, je to například v nerostných surovinách. A mimochodem tu vodu jste zmínil správně, na to se zapomíná. To je snad největší zlodějna, která tady proběhla vůbec po sametové revoluci. A my jako hnutí SPD, my jako hnutí SPD a budeme to prosazovat i v komunálních volbách od října, my důsledně prosazujeme deprivatizaci vody zpět do rukou českých občanů, to znamená zpět do rukou města obcí. Takže voda ano. Voda to byla krádež za bílého dne, je potřeba to napravit a právě podíleli se na tom nejvíce ty vlády, protože nejdéle bylo u vlády ODS, ČSSD a KDU-ČSL, ty se na tom podíleli. A já chci říct jenom jednu věc. Máme vodu. A potom u nerostných surovin, je to i ten problém toho lithia, to byl dobrý příklad. My trváme na tom, že veškeré příjmy z nerostných surovin musí jít do českého rozpočtu a není možno vyvádět tyto peníze nějakým privátním firmám. To jsme absolutně proti. Dále by to měly být energetické rozvody. To se také v úzovkách rozkradlo a my nemáme dokonce ani kontrolu nad strategickými energetickou rozvodnou sítí. Takže tohleto opravdu není možné a například v Norsku také mají to západní stát, mají třeba ropné zásoby pod kontrolou. To není nějaký komunistický nápad, už se tady nadechuje pan poslanec ODS. Pane předsedo. Je to běžná chytrá věc a je to běžné, že každý stát si chrání své strategické suroviny a má z nich i příjmy a pak není na důchody, protože tady se všechno budeme se bavit dál o tomto tématu. Takových činností a podniků a činností, které jsou velmi ziskové, bohužel pro soukromé společnosti, a nikoli pro stát, najdeme celou řadu. Ale na pana ministra budu mít dotaz k mýtu, což je další činnost, která je takřka jistá, ale až po poslední reklamní přestávce, prosím. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijali pozvání pan Jan Bauer z ODS, Roman Onderka, ČSSD, Ivan Bartoš, předseda Pirátů, Dan Ťok, ANO 2011 a Tomio Okamura, šéf SPD. Pánové, než nás přerušila poslední reklamní přestávka, upozorňuji, že máme před sebou zhruba 12 minut, takže moc času už nemáme. Jsme začali hovořit o, já jsem si to téma nazval ekonomické činnosti státu, víte. Zhruba 50 minut jsme hovořili o výdajích státu, ať už to byly sociální dávky, ať už to byly platy učitelů a tak dále. A trochu jsme zapomněli na příjmy, které jsou většinou daně. Takže když budeme mluvit o zvýšených příjmech státu, tak můžeme logicky hovořit jenom o tom, že se tedy té ekonomice lépe daří a vybírá více daní, protože je z čeho, anebo že lidem budeme daně zvyšovat. Ale já jsem otevřel takovou pandořinu skříňku činností státu, které by mohl vykonávat stát a docela dobře by na to mohl vydělávat, ale z nějakého důvodu,
A teď nechci naznačovat, proč. Možná to v některých dobách byla korupce, možná to byla hloupost. Se jich zbavil. Hovořil o tom pan Okamura. Pane ministře, k vám mám samozřejmě, jste ministr dopravy. Jedním z nejfrekventovanějších slovních spojení dnešních dnů je tender na mýto. Logická otázka. Stát si pořídil ty mýtné brány. Máte je. Vybíráte mýto z kamionů, které jezdí. A teď složitě tendrujete firmu, která to bude pro stát vybírat. Můžete mi vysvětlit srozumitelně, proč to nemůže dělat stát sám? Určitě to stát sám může dělat a v našem dlouhodobém plánu je, aby to stát dělal. Ale problém je, že to mýto, to nejsou jenom ty brány. To je poměrně hodně složitý informační systém a propojený s bankovním systémem a s logistickým systémem. A stát dneska nemá kapacitu, která by to byla schopna udělat. Proto to soutěžil. Ale my v té nové soutěži máme dneska podmínku, že po 3 letech můžeme ten systém převzít a provozovat ho jako stát, protože si ho zaplatíme. Takže samozřejmě tohle to je situace, proč chceme, aby se ta soutěž dokončila. Ono to má ještě druhý důvod. Vemte si, že za prvé dneska je konečně známo, jaká je tržní cena pro výběr mýta, protože za minulých 10 let jsme zaplatili stávajícímu provozovateli 24 miliard. Dneska je někdo, kdo je připraven za 10 let ve větším rozsahu a ve větším komfortu. Může být zase ďáblův advokát, pane ministře? No určitě můžete. Co se týká těch cen, mně to přijde takové zvláštní. Ten původní tender byl v roce 2006. Ano. Vy teď říkáte, že to bylo předražené a že ta firma, ten Kapsch, to jaksi vybíral tak, že ten stát natahoval, že to bylo příliš drahé. Já neříkám, že natahoval, no. Já říkám, že dneska jsme schopni to vysoutěžit za méně než polovinu. Já vím, takže ale myslím, tak jste že... z toho Kapsche udělali trochu cítního nepřítele, a budiš. No, já jsem se totiž díval včera na vaši tiskovou konferenci a tam jste říkal, že stavíte teď dálnice za 150 milionů korun 1 kilometr, což je o 50% levnější než před 10 lety. Ne, my jsme řekli, to tak. My jsme řekli jedinou věc, ceny, za které se nakupovaly dálnice v roce 2006 až 2008, bylo 340 milionů za kilometr. Dneska je to v průměru 150. No ano. A to mě teda vysvětlete, protože to jste si trochu naběhl na vidle a teďkon mi logicky tu otázku musíte chápat. No, když jste v té době byl ředitel Skansky, která ty dálnice stavěla. Tak kde ty prachy? To jste dával nějakým lobbystům? Ne, to je něco jiného. To je otázka trhu. Jestliže v té době roku 2006 až 2008 tady bylo spousta zakázek a firmy nebylo dostatek kapacit na tady tyhle ty věci, tak teďka prostě firmy vyhladovělé tím, že se nestavilo, jsou připraveny to stavět za tyto ceny. Já říkám, že ty ceny nejsou dlouhodobě dobré, nejsou udržitelné a je potřeba... Nový systém, že ta firma tedy vystaví nový systém a ty ale mýtné brány tam půjdou pryč. Ale konkurence nikdy nebyla, ne, ani v tom prvním tendru a teď je to konečně normální. No ale ty mýtné brány tedy zrušíte, ty se používat nebudou. Ne, my je nezrušíme. Bude to satelitní systém. No dobře, ale ten satelitní systém potřebuje 1/3 těch bran pro svoje kontrolní měření. A ty 2/3 to... A ty 2/3 budeme používat na telematiku, na... A nebylo jednodušší, abyste do té firmy, která teď jako stát, jako ministerstvo dopravy, do té firmy, která to provozuje. A ten systém už má zmáknutý. Říkáte, že je to složitý IT systém, vstoupili? No, to nejde, protože to, bylo co, by tady to, levnější, máte, to co tady máte... Zaplatit ten nový? No, lákavá možnost to je, ale problém je jiný. Dneska je tady 120 lidí, kteří jsou v té firmě, která to provozuje. Já si ji koupím. No. Všechno ostatní je moje. To je no právě, všechno ty, zařízení tam, je moje. Tam jde jenom o toho správce. Já si, no. Já si je koupím, těch 120 lidí mi odejde. Já stejně si budu muset... Odcházeli. No tak, šli. Protože nebudou chtít dělat pro stát možná za peníze, které stát má podle tabulkových platů. Ne, mě to totiž přijde nelogické. Nechat vystavět nový systém, místo abych tady tu firmu do tým vstoupil a tam ji ovládl. Dobře, ale tak mě... Já nejsem expert na mýto, já jenom logicky... Bezpečný způsob, jakým to provedu, já okamžitě, když do ní vstoupím, budu muset přesoutěžit služby mobilních operátorů, služby karetní a další věci a já se dostanu do dalšího stejného problému, dobře, který mám. Víte, mě to připomíná takovou situaci na ministerstvu školství, co jsem tady slyšel z doslechu. Že ministerstvo školství koupilo dům, ten si jaksi pořídilo, že tam přestěhují kanceláře, ale pak zjistil, že
že ze státního rozpočtu nemůžou dát odstupné těm nájemníkům, tak ten dům jim zůstala jim něčemu, aby to nedopadlo jako s těma mýtnýma bránama. Řekl jednu větu, jestli můžu. Vy, pane ministře, nemáte pravdu, že Česká republika, světe div se, má ve státní sféře je vyšší průměrný plat než v soukromé. To znamená ti, kteří... Ale to je úplný paradox. Aby jsme se na tom mýtu nezacikli. Tlačí nás čas. Já jsem chtěl říct jednu větu. To znamená, je to nezdravě nastaveno, že ti, kteří jsou živeni, tak mají vyšší průměrné platy než ti, kteří je živí. A to je také potřeba změnit. Je to pravda, ale zrovna v tomto případě ne. Tlačí nás čas, ekonomické činnosti státu. Pane předsedo Bartoši, prosím, pánové, pište si všechno, co chcete říci, nedostanete slovo. Pane předsedo Bartoši, mýto jsme si probrali, telekomunikace. No ale mýto jsme si neprobrali správně, protože když končil ten tender na Kapsch, který taky nebyl teda úplně, když to Kapsch dělal celou dobu, tak měli být přesoutěženo, kdo to tedy bude dělat. Jestli to bude měl být stát, tak pan Ťok tam byl v minulý vládě, ten jediný ministr, jako vy jste šel do té historie z Kanska, ale já se bavím o minulé vládě. Já se tady hovořím o činnostech, kterých stát může mít. Ne, ten tender neproběh a pak se udělal tender, kde se těch 10 miliard. Tak my jsme byli na Kapsch, ale počkejte, to mýto už fakt neprobereme, nemáme čas. Telekomunikace. Hovoří se o cenách. Dokonce kvůli tomu skončil ministr průmyslu za ČSSD za nějaké nešťastné vyjádření jeho náměstka. Akorát, že s těma cenama se nic moc nestalo. Teď se má chystat čtvrtý telekomunikační operátor, tender. Neměl by to dělat tedy stát? Neměl by mít stát svého operátora, aby donutil ty ceny jít dolů? Já si myslím, že to není ta cesta. Stát má regulační úřad, který reguluje tento trh, kde no, se draží. Se reguluje, ale máme nejdražší volání a data v Evropě. No, tak. Vy jste celou tuhle otázku vykopták. Jestli něco má dělat stát, ale ta otázka je, jak to dělá stát. A stát ovládá 50 největších firem Lesy České republiky, dráhy. Nemá koncepci rozvoje, takže to, že něco dělá stát, není, že to je efektivnější a levnější. Ten stát musí vědět, co s těma společnostma chce dělat. Takže kdyby stát, když se dívám, jak stát řídí Lesy, kde není koncepce, tak. Českou poštu, jsme u těch kdyby lesů. Stát měl řešit telefonní operátora. No a jak by to tedy stát? Ne, tady je regulační. No já se snažím najít peníze pro stát. Stát drží tady licence a může, a bohužel někteří ministři píšou zákony na objednávku telekomunikačních firm, což se těžařských stalo, a tak dále. Nebo těžařských. Pokud je ten systém regulovaný a stát reguluje licence, stát má vliv na infrastrukturu, tak má hlídat. Dobře, jednu větu. Dobře, pane Bartoši. Jenom krátce, prosím, opravdu krátce. Jednu větu. Já s tím tady nesouhlasím, co říkám, pan Bartoš. My máme, je stejně jako v Německu, SPD prosazuje, aby stát pokryl Českou republiku vysokorychlostním internetem. To není provozovat. A to jak můžeme, aby to provozovalo přes Českou poštu. Protože stát nemusí přidat lidem tím jenom, že jim pánové, musíme být spravedliví, musím vás přerušit. Jednu větu pan Onderka a musí dostat slovo pan Bauer. Jednu větu pan Onderka. Jestli máme mýto nastavené tak ke Kapši způsobem, že za 3 roky může stát sám vybírat mýtno, nechápu, proč už 4 nebo 5 let, co jste na ministerstvu, pane ministře, proč jste už to nepřipravila, proč ten stát ten biznis nedělá. A tento biznis umí dělat i obce, stejně tak jako soukromé firmy. A to, co říká pan Okamura, v Brně 51% vodárna v rukou obce, teplárna 100%, dopravní podniky. To znamená, je potřeba si uvědomit, když to umí firmy, umí to i stát, ale musí to být. Pane Onderko, otevřeli jsme Pandořinu skřínku, vidíte, jaký je v tom bordel. Pane poslanče, pane slibuji, že máte slovo. Já vám nadhodím téma. K tomu určitě se vyjádříte k ekonomickým činnostem, které popsali vaši kolegové. Já mám téma Lesy České republiky. Tam mi přijde jeden podobný nesmysl. Lesy České republiky v zásadě nemají žádné těžební kapacity, to znamená těžařskou firmu, ty chlapi s pilama, traktory a tak dále. Velmi málo. Oni se jich zbavili, oni to rozprodávali a teď to soutěží tak, jak si nastojato. Nějaké území a tam si nějaká soukromá těžařská firma dělá biznis. Nemělo by se i tohle změnit? Já žiju na Šumavě, takže ty desítky a stovky kamionů, jak se vozí to české dříví do Německa nebo do Rakouska, tam vidím každý den. Zeptejte se, soutěží se to na stojato a odveze se to do Německa. Většinou mými vlastníky lesů v České republice jsou lesy vlastně ne buď státem, nebo jsou přes to národní 60%. Parky, nebo obce. Je třeba se zeptat vlády, jestli s tím chce něco dělat. Církevní. To je první věc. Církevní ještě. Tendru na mýto. Pane ministře, totálně spackaný tender. A myslím si, že vám nezbývá, vám nezbývá nic jiného. Počkejte, vám nezbývá nic jiného, než tady lidem. Vaše vláda, tady lidem říci, omlouvám se, všechno jsme spackali. No,
A uděláme maximum pro, udělám maximum pro to, aby se to aspoň zachránilo. A jestli můžu... Byli jste u toho a svítili jste tomu. Pan ministr říká, že jste to zpackali v roce 2006 vy. No, pan ministr vždycky hledá chybu ale u někoho jiného, než je u sebe. Byste se měli zvednout, slušné by bylo se omluvit za ten spackaný. Dobře, dobře, počkejte, pan poslanec opravdu má slovo. Vidíte se, jak jsem diskriminovaný, mám nejméně času. A pak jsem chtěl vyjádřit jenom k té vodě. Pane kolego, Tomio Okamuro, ta úroveň, musím říct, že mě teda hodně překvapila. Já nevím, jestli zase nechal inspirovat PR poradci Andreje Babiše, všetko je tady tu rozkradené, ale za každou větou, že je někde něco, no, ale vypadá to, že ano, že je někde něco rozkradeného v naší zemi, to je neuvěřitelný. A proto by se vás chtěl jenom říct, urazil jste mnoho starostů v Jihočeském kraji, mluvte konkrétně, v jakém kraji, v jakém městě se něco rozkradlo v rámci. No já vím, ale pane poslanče, u nás přijde, určitě ne. Že jste takový ten princip, že já se něco zeptám a vy se na něco odpovíte, dovede do nekonalosti a ty lesy. No, protože já jsem se ptal na ty lesy a vy jste to tak... Hlavní problém je, že nemáme zpracovatelské kapacity pil. No právě, a neměl by tedy stát do toho investovat? Myslím si, že ne. Myslím, že stát by měl maximálně zprostředkovávat setkání nebo vyhledání nějakého investora, ať už českého nebo zahraničního, ale jde o to, jestli stát s tím dřevem, sám říkáte, 60% rozlohy lesů je ve správě státu, by nemohl dělat činnosti, které mají jaksi trochu vyšší přidanou hodnotu, aby na nich víc vydělal, než to prostě vysoutěžit na stojato a nechat to vytěžit. Podle mého názoru by se měl stát podnikatelsky angažovat opravdu ve strategických odvětvích, které se týkají národní bezpečnosti. Tak, pane kolego, pane poslanče, máte ještě něco na srdci? Budeme začít nás čas. Myslím to dobré. Tak, pánové, nedá se nic dělat, náš čas vypršel, naše debata je u konce. Já osobně jsem byl tedy nadšený, mně se to hrozně líbilo. Děkuji vám za vaši energii, za vaše odpovědi a za to, že jste do studia přišli. Děkuji Janu Bauerovi z ODS, Romanu Onderkovi, místopředsedovi ČSSD, Ivanu Bartošovi, předsedovi Pirátů, Janu Ťokovi, ministrovi dopravy České republiky a představiteli hnutí ANO 2011, a Tomio Okamurovi z SPD. Tak. Prosím, zelená, červená, líbilo, nelíbilo? No tak, nejsem v tom sám, mně se to tedy líbilo. 2, 3, červené, nelíbilo, většina zelených. Takže děkuji samozřejmě i vám, vážení diváci, za vaši aktivní účast a za to, že jste nás sledovali až do těchto pozdních nočních hodin. A za to samé děkuji i vám, vážení diváci televize Barrandov. A těším se zase příště.